14. minutě se ujímají hosté Sokolu Kolovraty vedení, jako Jiří Hráč s číslem 15, David Koskuba. Za potkání se přední kopaní na Sokolu Kolovraty 0-1. Tak přátelé, navrátilec Pišta, opálený z Kypru, spokojený. A my jsme taky spokojení, protože srovnáváme na 1-1 a 35. minuta. Takže je docela zasloužený gól na 2-1, který patří hráči s číslem 11, Vráťovi Kratochvílovi.